Pokračujeme dál. Říkal jsem, že nebudu úplně každou epizodu dávat na YouTube, ale takový ty zajímavý příběhový je, pokud o to bude zájem. Tak, čapli jsme jednu pěknou svini, Annie, na kterou byla vypsána odměna. Ne moc velká, $25, ale já doufám, že když tady přineseme pár lidí, tak nám to potom dá takový ty lepší bounty hunty. She might be a little shaken up. She lost another feller out by the falls. Poor dear. Men just got a habit of dying around you, don't they, Mrs. Swan? I hope you'll be comfortable, miss. She'll be fine. Now come get your money off the desk here. The Black Widow herself. Nic moc, ale lepší než nic. Starved women. I'm sure she could find herself a husband yet. Now that's cowboys for you. Indeed. Tak, teď kontrolujeme do hotelu. Tam si vyměníme hadry. A jdem dál. Hello again. I'd like a room, please. Room's all yours. Head on up. Tak, tady všetním kus kupujeme jen hadry. Jenom bílý, já chci černý. Greetings and welcome. Let the game begin. To žádný lepší to asi není. Tak mu necháme tohle. Kabát mu sundáme. A vestu taky. Takhle týpek skoro stejně oblečený jako my. To mi líbí. To je divný, tyjo. Ženská moje hodná mi, jak on říká, že zkusila založit druhý účet. Chtěla dát follow a nefunguje to. Já jsem si říkal, že ty vole, je těch follow poslední dobou nějak málo. Jo. Nějaký pojebaný, no. Dobrý, jedem dál. Škoda, že nemůžeme nějaký šátek do píči, a co kdybych to udělal takhle? Okay then. Hovno! Už ho tam máme. Super, ty vole. A teďko nám to do toho cosplaye docela sedí. Docela, no. Já bych ho potřeboval umýt, to tričko, ne? Hrozně zasraný, ty. I need a bath. That's okay. Can you organize? I got someone warming it up for you already. Just head down the corridor there. Mm-hmm.
Would you like some extra help there? Nechci nic, vole. Maybe another time. Ten umémerem. Oh, sure, no problem. Já mám to tričko, bude furt špinavý. To nevadí. Tam má černou košili v krámu. Tam můžeme ještě kouknout. Look, I'm a regular at Smithfield's. No problems for me. That barber, I think he's about to Tak, vůbec si mu necháme na růst, jsme říkali. Takže ještě koukneme do obchodu, tam je tady. Oh, yeah? Welcome. Got everything you need. Have a look. Jak ukáž. Everything in that is available for purchase. Jo, nebo byste mě někdo poradit, komu mám prodávat ty prstinky a ty řetízky? Tak ho zklustej, Bobe. Novým účtem, a za koho si tu byl předtím, ať Hele, kabát jsem mám docela dobrý hnědý, ale teďkon bych chtěl týpka sladit spíš do toho, jak vypadám já při cosplay. Takže chci koupit nějakou černou košili pořádnou. Jo, Párek! Tak to jo, Párku, tak vítej. Ale Párek teď dával follow a ukázalo se to tam, takže to asi funguje. Akorát, že nám tu nehraje ten zvuk, protože my nemáme zvuk z kompu. Tamhle je zvuk jenom ze stationa. Neslyšíme upozornění, ale lidi na streamu ho normálně slyší. Tak. Oblečení. Je to I get all kinds of coots come in here. That's something. Máme to ucpan, ten tabáček tady, vole. Let the game begin. Feller was telling me the daughter at Emerald Ranch don't leave the house no more. Been locked in up there for a couple years now. Tak, my bychom ale potřebovali, aby byla černá ta košile, vole. O, tohle, to je ono. To je kurva ono. It's all yours. Tak potřebujeme munici. All right. Eto. A můžeme jít? Kápecka. I'll let you look around some more. Máme černou košili, šátek, klobouk, skoro stejný jako máme my. Téměř. Jsem spokojený. Můžeme jít. Fashion hotová. Thank you. You must be tak, koně máme tamhle. Tak, nemáme tu novou odměnu na žádného člověka, takže pojedeme dál. Tak a naše dvě příběhovky jsou tady dole. OK? Tak nejdřív jedem sem, pak pojedem dolů. Michael Bell, kdy budem dělat nějaký kol. To se mnou chce mluvit. This place has suffered enough on account of you. Hey! Hey, Wallace! This here's the kind soul I was telling you about. The one that, got the venom out of your leg? I guess so. Listen, friend, I know I can never repay you, but...
How about you head over to the gunsmith and pick out your choice of item on my tab? Oh, well, thanks. Yeah, seemed like the least I could do with him being sent straight from the Almighty to save my life. Yeah, the Almighty. Always a doubter you are. I'm a man of this world, not the next one. Anyway. Tohle je zajímavý, my jsme týpkovi zachránili prej někde v pustině život a on řekl, že bychom šli do obchodu a vybrali si prostě co chceme na jeho účet. No a to ty vole, jestli můžem, tak to je pecička jako svině. Ty bereme aspoň flintu za 3 kila, ty vole. Hey, what can I do for you? Fitter outside told me I could grab something on his tab. The one with the bite in his leg. Ah, Norbert, huh? Well, he's good for it. About all he's good for between the two of us. Well, take a look around. Find something you like, I'll put it on his tab. Ah, okay. Takže je to pravda, ty vole. Tak ty vole. Ukaž to, vole, ukaž to, co tady máš. Ukaž mi ty pušky. Cokoliv? Pak cokoliv. Ty vole, to je krásnej den. No do prde. No, ty vole, tak to teď ani nevím, co si mám vybrat. Můžu vzít cokoliv, ty vole, to je hrozně těžký. Abych tam zároveň ty ceny ale chtěl vidět, abych viděl, abych si mohl vzít tu nejdražší. Tohle byly, jo, ty nemůžem, ty máme zamčený. Dobrý, ale v pušku si vzít můžem, to je... Takže nemůžem tohodle, ty. Nevadí, nevadí. Tamhle to má větší damage. Ten s tím mají zase range. Tady už je můj. Tak to si asi vem toho Springfielda, přátelé, co vy na to? Jako schoze, či jako se pak to jde? Věřím ti, Parkos. Jo, viď? Action rifle, jo? Rybaři, to bychom mohli zkusit, to si píšu. Action rifle, ale vole... Kaž vole. Kde máš action rifle? Jo, tohle myslíš. To mi líbí spíš ten Springfield, tyve, ten mám radši. I když tohle je taková ta, co se nabíjí přes tu páčku, jak na střelnici, vole, na pouti. Že ty mě baví. Ale ty vole, Springfield má větší damage. Kolik má v zásobníku, když to tady? Jo, a víš, co je ještě super, že ta action rifle je zamčená, takže si stejně vememe toho Springfielda. A nic, to tam ne. Dáme si na ní scope, to je prostě jasný.
tohle se můžeme vysat. A tohle se tam dáme. Tak jo. Tady máme nějaký prachy, tak se podíváme, jestli můžeme upravit ještě něco třeba na té brožce naší, nebo na tom revolveru, co? Když už... To si píš, pusťte do toho, Choze, pusťte do toho. Tenko, jaký divný počasí, tohle je ideální čas na pášku. Tak a my jsme chtěli... Tady už všechno máme, takže spíš je aspoň očistí. Tenhle už je dobrý, ty vole. Tady už máme všechno. Dobrý, takhle to necháme a nějaký prachy už je. Musíme podívat, jestli máme ammo do té karbíny. Jaký ona vůbec používá motiv. Hank told me a man of the clergy joined a poker game down at Flat Neck Station. Byla 50 kaliber, ne? He could hardly play. Hej, mě se to tam seklo. Já nejsem v menu, ale. Tak, jdi do píče. Shit. O, přátelé, vole! Uf. Dobrý. Já to staru, já doufám, že nějakou tu munici mám. Tyve, si z toho města odjedu a zjistím, že ne. Tak mi jebne. Okay, boy. OK, boy. Já takhle popojedu. Pouknu. Springfield, 100 nábojů, super. Tady máme upilovanou. Tady máme revolver. Per. Tak jo, jdem na úkol. Mister. Jo, to je taxík. A to serem. A kožišiny bychom sice mohli prodat, ale těch se tam vejde hodně, takže... Nebo je pak dáme gengu do kempu. Tady bychom mohli zajít. To můžeš jakoby kamkoliv, nebo na to potřebuješ nějaký prut, nebo... Jo. Jinak v kempu už máme všechny zásoby jakoby vylepšený, za dobře. Tam mají dobře lidi. Ale potřebujeme našetřit nějakých $220 na nějaký vylepšení tam, ty vole, který si přeje dač. Jo no, fakt vypadá dobře. Ale ten Red Dead je výborný samozřejmě, to dobré. Podívej se, podívej se. Je to krásná atmosféra. No. A co vy ostatní přátelé, jak se máte? Jediný Bob tady píše, Bob je převlečený párek. Můj věrný sledující už od začátku téměř.
To by ostatní, jak se daří, dobré? Líbí se vám Red Dead? Myslíte si, že je dobrý nápad, že... ...že dělám cosplay? Ty on je tady, já jsem ho vůbec neviděl, ty vole. Ty víš co? My máme život. Teď bysme umřeli. Nebýt rychlého healu. Víte, co se si totiž vyzkoušit rovnou? Náš Springfield. Kam se schovali ty čuráci? Teď už se máme v ročku. No byly tu tři a z těla jsou tu dvě. Jeden pidárek tady, vole, utek. A tak to jo, tak to jo. Ty ve sobotu v práci, to bych nikomu nepřál, choze. Tak ještě koukneme do tohohle druhého týpka, zavoláme koněme. Nás chtěli přepadnout, vole, pidárci. A ne už. To ty vole. Povej tu zbraň. Come on, boy. Něco sežrat bysme. A je to ready. Musím říct, že ta mapa se mi zdá jako velká, jakože tady ježdění za úkolama prostě fakt ty vole chvilku trvá. Ale mají to dobrý, jo, víte, co jsem chtěl vždycky zkusit, ty vole. Chytit se mnou do lana. Víš, to je divoký západ. Zap nebo buď zabit. Já třeba doufám, že tam ta zima ještě bude, mně se to hrozně líbilo, to prostředí. Hey there. Can I help you? Just taking a look. We're with the Appleseed Timber Company. Head foreman. Povedlo se to. On this site, but we should have some fine Big Valley lumber for sale very soon if you're interested. I'll keep that in mind. We should be further along by now, but what can you do? I mean, look at these
dolts. There's not a brain between them. Listen, you got trying to run low. I can't spare anyone to go into town, not the way things are going. I'd be happy to pay premium for them. A? Tak tomuhle můžeme prodávat. Ale ne diamanty. Kurva drát. Jako můžeme mu prodat... Já mu nic prodávat nechci, vole. Tady jsem kafe, vole, a doutníky a... A dědo. Jabka pro potřebu pro koně, plast pro sebe, vole. Mě třeba bavilo, kdybych vylupoval vlaky sám. To by bylo super. Myslíte, že to jde? Já uložím hru a půjdu zkusit ten vlak zastavit, jestli to půjde. To by bylo totiž hustý jak svině. Jestli půjde přeskočit na ten vlak, o tom to celý je. A jestli ho půjde dohnout. Musíme to udělat jako v tý přestřelce. Já ho můžu řídit, no neblbni. Myslíte, že ho můžu vybourat? To by byl masakr jako svý. No ale tak já se půjdu nejdřív podívat, jestli tam můžu něco ukrást, ne? Můžu vybourat. Co děláš? Co děláš, frajo? Ty vole, tak tam mi ujede. Ne, on stojí. Máme to uložené, že to můžeme udělat znovu, když jste? Já jsem si udělal, jestli tam něco vůbec je. Jo, něco to asi bude. Dobrý, tak já to načtu. Půjdu odzadu, vyberu ten vlak za tím, co pojede. Pak ho převezmu a zkusíme ho vybourat. To je plán. Kolik je? 15, 20. Jako zamar? Jestli. Neboj, víš, já udělám? Já půjdu do stromovky, tam najdu nějakou kočku zaběhlou, vole. Tu vemu stáhnu jí kůži a nalepím jí za sebe, vole. Ne, já mám kočky rád, to bych nemohl udělat. Je to není ten save. Ten save bude o 2 minutky dřív. Tenhle. Když už nepojede? Ty vole, to by bylo na hovno. Nevadí, když nepojede, uvidíme další vlak, tak víme přesně, co máme dělat. Tu koule, vidím si.
I Disrespect hraje, ty vole. Tuhle hru. Red Dead. Jo. Tak to má. No on už to neprojede, no. Tak to jsem to tam měl začít vystřílet. Já jsem to chtěl udělat správně, ne? Nevadí. Yep. No ono je mi se na druhé straně, víš mi. Jo, my už to jsme. Ale asi si to zkrátíme, ne? Ne, to byla muzika. Až pojede, neboj, není, že se narazí. Ale je dobře, že to jde, to se mi líbí. Tak, my to máme s kratkou. Doufám, že tady se zase někde nepleskneme. To je mýval. Yep. To uděláme u ohně večer. Jo, to je to město Jahoda, jak jsem říkal. Damn lunatic! To je? To máš za... To máš za problém, vole? Tvoří ten týpek, ty vole. Somebody help me! Jo, jo. Hey, what? To na nás zkoušel dobytek, ty vole, já přejdu do Jahod poprvé, vole, a on hned blázne, vole, začne mě vytahovat, ty vole, ty pidele, vole. Nesmí ho identifikovat. No jí, zkouknem se mi od sebe a jdem zpátky. Zmrt. Myslíš, že to jde? To bylo do... Ty myslíš, že to jde? See that? Bella's dead down there. Tak to jo. To bylo velmi dobrý, ale. Já nevím. Teach you a lesson. What's wrong with you? There's a fella dead back there. Oh.
Ty vole. To dobrodružství v horách, ty vole. No on podle mě tušil, že se ho chtěl schodit, jakoby, že to chápal v té hře prostě, ty to si děláš prdel. Tak to je hustý. Musíme zmizet. A nemáme vůbec život. Tak tohle byla prdel jak svině. Musíme něco sníst. Máme hlad. Jo, víš? Jo, jde tam hrát pokr, jde. Krocená hora, bo. To si píš. Tak. Dám si cigáro. Dajme to jako správný outlaw, v každém městě na něj začínají být, na nás začínají být vypsaný odměny. Jedno máme rekord, tam už máme 280. Tam jsem postřílel si 18 strážců zákona. Ale oni si začali. Ty vole, vystup. Dobrý, už je z toho venku. Tam zašeptávač koní. Tak, tady máme nový město. To je super. Tomuhle bych mohl rovnou prodat ty kožešiny. Tam to někde šlo, že jsem ohromnou prodávat ty věci z toho koně. Jsem. Pojď sem, vem to po těch schodech. Thanks, mister. Don't tell anyone. To za papír. Noviny, jo? Looking to buy? I'll take a paper, please. Well, see you for the next one. Že jste někde v hotelu, tak. Opa! Do piči, co se to tu děje, ty vole? Já nemám ani zbraně. Po mi budeš utíkat, ty zmrde, já si pro toho rejdu. O! O, a už nás tady hledají, vole. O prdele, tamhle už jedou. Nic, vole. Já potřebuji svýho koně, abych si z něj vzal tu bročku. Kurva, nechte mě bejt, vole, vám říkám. Píči, tady po mě všichni jdou, vole.
Půjč mi tu moji. Oni se dáme zase dole, že jo? Tempo. V jeho dách nás asi nebudou mít rádi moc. Oh yes. Tak ještě s náma má někdo problémy tady v tom městě. Tohle nikdy neskončí. Teď byste mi zase hodil ten sprint. Děkuji, ten je někde v prdeli. Mě baví tahle hra, to je prostě prdel. Je to brutální. No tak jako... Tak tady nebude klid dneska. Bylo hodně už, ty pičo. Jako to, já jsem tam nemusel nějaký bordel, tak já jsem si říkal, ty vole, dáme nějakou přestřelku, ne? Teď máme něco zajímavého, ne? Podrželi jsme se tam docela dobře. Jo, to jsem si říkal, že bychom stejně mohli vyzkoušet. Ale oblečení, ne, ten vzhled, ale oblečení to měnit nebudem, ty vole, to nám musí stejnět do stylu. Ne, to víš, až tam bude nějak, budou nějaký dobrý hadry, tak jenom. Vlak ne. A tady to je, kdyby se nic nestalo. Jaký je takový teda status? Mě když zabiju, tak je to jako kdybych tak uložil, než jsem sem přijel, protože tady není vypsaná žádná, jo, je tu odměna. $265, jasný. OK. Braně, ty mám na koni, ne? Jo, máme? Tak je všechno v pořádku.
Jdeme do vězení, jo? To je úkol pro nás přesně. Hello, sir. I've come from Blackwater. I'm on the trail of a dangerous gang, Como Driscoll. Heard you had some sort of incident. We don't deal with bounty hunters around here, son. I was just wondering if I could get a description. Well, they weren't friends. They got in a fight, two men got killed. Now, one of them's an idiot, the other's some kind of dumb mick, so maybe them's your boys. You can look right enough when we hang them. Thank you, Sheriff. O, oh, tohle je boží počasí. Let me out of here, you maggots! Tak musíme odsaď toho kámoša nějakým způsobem dostat. To je dobrá mysl, mě bude bavit. You think these bars can hold me? You hear me? Žejo, ten podle vůz, to je prostě nutnost. Arthur! Hello, old friend. Had a good time, did you? You going to get me out of here? I ain't decided yet. Real funny. Oh, I ain't joking, cowpoke. Ten vypadá jak Edward Kenway z Assassina, bro. Luster out of your mouth these last six months, and now I got an opportunity to watch you be silent. Well, you gotta do something. Why? I always looked up to you, Arthur. Well, that's your first mistake. Listen, there's one little problem. There's only one of me, and there's a whole town full of people wanting to see you swing. You got to do something, Arthur. Maybe that steam donkey over there still works. Tak, to se zdraví, jak to vymyslíme. Máme nejcestek, osvobodíme Ikai. Ikaha. Tak počkej. Dveře asi, no můžeme vystřílet tu stanici a jdem domů, ne? You got any dynamite? Dynamit nemáme, ty. A možná ho můžeme koupit v shopu. Prachy máme. Ještě si pak náš sundal šátek, to je chyba. Tak. Takhle to musí být, ne? Jdeme do obchodu, koukneme, jestli má nějaký dynamit. A to si myslím, že by bylo moc lehké. Dobrej, dobrej. I know it's a lot, but I really do have everything you need. Food, throughout the shop, fishing bait next to the counter, and most importantly, liquor to the right of the counter. Now, let me just look in here. Tak týpek nemá dynamit. Takže budeme třeba muset někde ukrást? To je tady poblíž. Nic. Tak jdem zpátky a něco vymyslíme s týpkem. Thanks for your assistance. Proč bych boural zeď, když prostě to můžu vole nahoře vyřešit? Ty. Já mám nápad. Když jsme nastoupili na koně, byli to lanem odtrhnout. A ono na něj nejde nasednout, takže to asi nebude to řešit. Já zkusím to musel, ne?
Ne, můžeš, ale dokonce čím díl do toho koně máš, tím víc tě poslouchá. Když ti umře, tak musíš zavolat. A to je otrá, protože pak na něj zavoláš a on třeba se na to vystane a vůbec za toho nepřijde. Tak co nápady, přátelé, jak dostaneme borce ven? Nebude zapomenout, to byla dobrá postava. To je sní, to je ten z toho našeho kempu. Takhle to chcete, jo? A je to. Jo, tam to už bylo. Říkám, oni toho mají dost. Jsme možná měli vybrat si. Protože jsem se za chvíli strhne, vole. A my jsme potřebovali se vyhýlit. Follow me, Arthur. Buň. On se jít tak fakt pěšky, jo, to je mago. Trust you? You have finally lost your damn mind. Co tam dělal, bo? On umřel. To je čurák. Čágo zmrky. To si píš. Pek, vole. Send them all out. Come on. Everything you got. Pek nevydržel. We should be long gone by now. Já musím prostě před ním, vole. Pojď. Tady to bude všechno revolu. Běžet. Tyve, tenhle týpek, vole, imortál. Nabij to. Ne, to po nás do celé město.
ten týpek tady prostě chodí po městě, klepé, vole, nic neřeší. You always was a letdown, you fat sack of crap. Excuse me, a man at Arthur. Hello, Maddie. To je borec, ty vole, ten si to tam čistí, vole. Had something of mine. My guns. I showed him. And I'll show the rest of this town! You have really lost it this time! Oh, two, four. Someone drop that bastard! You're dead now! Cover transition. Okay. Twice! Zatím mám klobou. Hope you paint... Ah! Not on that bitch! Se toho nebojí, ne? Come on! This way! Yeah? Who wants to see me hang now? We could have been long gone. Enough. You have to shoot the entire... Ah, ty jsi dobrý, tady tu záběr. Jo, teď už můžeme jet. Super. Super. Ладно, ведь сам вот это... Na tom koni, ta první osoba, to není prostě dobré, ne? Teď ho zabiju. Ne, zvládnul to borec. Není tak měkký, vole. Tam budeme mít nový rekord na odměnu v tom městě, na nás, na naší hlavu. Ale pohodička, Mrky, pohodička, víkend, viď. To u tebe dobré? To včera zajebali jste to? Skinny? Yeah. We ran together for a while. Did a bank job down south. Didn't end well. Fakt, jo. To mi vůbec neříkej párku, to by mi úplně zkazilo ten pojem o tom. I'm starting to wish I had. And you owe Lenny too. Bouřka, konečně. Yes, we'll all be thanked profusely, I promise. Yeah, well, you're lucky Dutch has got your back. Tom kuka na oblohu. To ale tak to uvidíme cestou. Whoa there. Oh, no, možná. I think we finally lost. I hope so. I'm giving you a holster. My way of saying thank you. And thank you. There I was having a dull day only for you. To liven it up by letting me help you shoot up half a town. You're a funny fella, Arthur. Real funny. Why you act all sour all the yeah, time? Yeah, well, you ain't funny at all. So why you gotta act like the court jester? All right, listen. I'm sorry, but we're family now. Arthur, you and me. Sons of Dutch makes us brothers. Sometimes brothers make mistakes. I'm heading back to my little camp around back of Strawberry. Come see me. Maybe I can make things up to you. You ain't heading back to Dutch? No, I've been a bad boy, Arthur. I ain't seeing Dutch till I can bring him a peace offering. Bye now. Yeah. My jsme tohle týpka měli zachránit, měli bys měli kvůli tomu, aby byl zpátky u nás v kempu, a on teď on říkal, že má svůj kemp. Nedaleko těch jahod toho města.
jahody. Tak a on nám dal nějaký holster jako lepší na zbraň? Jo, že můžeme nosit víc zbraní u sebe. Oh. Tak to abychom pak v obchodě vytunili tu pilovanou bročku, yes. To je dobře. To by šlo. No ne. Tak, tady máme další misi. Javier Escuela. Jo. Já zase nebyl. Akorát. Kde jsou ty moje zvířata? A všechny ty kožešiny? To je divný, vole. Ten už byli schnilý bez toho. Klíčka na nás tady. A teď lovit nebudem, teď pojedem příběh. Tady si střihneme další epizodku pro YouTube, přátelé. Ať to tam máme pěkně na hodinku. A budeme pokračovat hned.